Dobrý den, vážení diváci. Opět po roce jsme se přijeli podívat do Králova dvora u Berouna na den otevřených dveří u společnosti Probobus. Dneska nám tady představili velkou novinku, a sice simulátor, na kterém budou školit jak nové, tak i stávající řidiče. Návštěvníci měli tu možnost si ten simulátor vyzkoušet, no a potom, aby mohli porovnat jeho kvality a realističnost, dostali šanci řídit i skutečný autobus. No a jelikož já jsem taky vyzkoušel obojí, můžu potvrdit, že simulátor je pořád jenom hra. Čímž ale v žádném případě nechci říct, že by byl špatný nebo zbytečný. Přejeme Arrivi, aby přinesl spoustu dobrého a vyškolil spoustu nových řidičů, aby příští rok na dně otevřených dveří bylo lepší počasí než dneska, a s vámi se těším zase někdy příště. Ahoj.